Fotbalový balón určitě láska každého kluka, aspoň minimálně v mládí. My jsme tady viděli kluky v akci, váleli se nám tady bohužel ne po trávě, ale po zemi, tak jsou možná ještě trochu odlučení, přesto si s nimi budeme povídat dál o brankářské škole, která je v Nymburce. No a povídat si o tom budeme s vedoucím projektem panem Jiřím Němečkem. Pěkné ráno ještě jednou. Společně s ním také pan trenér, už ne tedy v akci, ale už tady mezi námi Jan Chrastil. Pěkné ráno. Dobrý ráno. A pozor, představíme kluky. Pozor, to je syn pana vedoucího projektu, velmi talentovaný Jirka. Jirko, ahoj. Dobrý den. Tak taky samozřejmě Martin, ahoj. Ahoj. A tam vzadu Petře, ahoj. Dobrý den. Dobrý den, tak. Tak vám přeju taky všem hezké ráno. Hezké ráno. Kluci, Hezké jak ráno. jste se dostali k fotbalu Tak já to a vemu jak tady. vás to baví? Možná Já jsem Olitu. se dostal k fotbalu, že táta jenom se mnou zajel do Boleslavy, přihlásil jsem se tam na trénink a od té doby jsem tam hraju. Mě by možná zajímalo, proč jsi si vybral zrovna brankářem stát se. Protože my, když jsme ve škole takhle hráli fotbal, tak prostě mě dali do brány. Šoupli, ano, řekl jsi to správně. Šoupli. Šoupli prostě. Ne, že tě tam dali, prostě tě tam šoupli. Dali mě do brány, no a začalo mě to bavit, tak proto jsem Proto brankář. brankářem. Ano, já ještě pošlu mikrofon tamhle. No a dozadu. prosím, máš nějaký vzor fotbalový, nebo chceš se živit fotbalem, nebo to máš jenom jako koníčka? No, chtěl bych se živit fotbalem. Máš nějaký vzor? Vzor, no ani ne. A to je Nemáš? správný. A to je Třeba já správný, bych jsem jednoho brankáře věděla. Že to je jeden jedinej, tak. Petr Čech, že jo? Určitě jsi myslel No, Petr to jsem Čecha. si myslela. Dobře, děkuji. Tak rovnou otázka na pana trenéra. Nechte si ten mikrofon, nebo vy máte. Jak často se trénuje a jak vypadá takový trénink u takovýhle vlastně, neuražte se kluci, malých kluků? Trénuje se 2x až 3x týdně, ono záleží, kolik tomu klukovi je. Třeba Martin, ten tomu je 11 a trénuje 3x týdně, Jiřík 2x týdně a to je fotbalista, takže ty trénujou 3x týdně. Prostě je to Část různé. z toho, co děláme na tréninku, jste viděli, tohle to už je trošku vysoká škola. Jiřík nechytá tak dlouho, takže teprve se učí, ale musím říct, že je hrozně obětavý, šikovnej a líbí se mi, že chce. A to je strašně pro toho golmana důležitý ve sportu. aby To je chtěl. důležitý. Ono možná to vypadá, že kluci mají jenom balón a rukavice a že to vlastně ani tolik nestojí. Tak jak je finančně náročné stát se fotbalistou? Jen tak v rychlosti, zeptám se vedoucího projektu. Tak finančně pro rodiče samozřejmě výbava pro brankáře určitě něco stojí. Určitě doporučuji všem rodičům do toho věnovat více peněz, ale kupovat kvalitní věci. Ale důležitá informace, brankářská škola v SK Palaba Nymburk je pro rodiči zdarma. Takže rodiče neplatí žádné školné, nic, je to zdarma. Jinak tato brankářská škola pana Jana Chrastila je provozovaná i v Mladé Boleslavi, ve Staré Boleslavi a externě v Bohemians Praha. Pojďme v rychlosti na závěr. Vy jste říkal, že více informací diváci najdou na stránkách www.brankářskáškola.cz. Pojďme si říct, vy máte nějaké akce i na léto? Já bych chtěl všechny sportovní příznivce pozvat v létě. Náš oddíl v Nymburce slaví 100 let, protože byl založen v roce 1909, takže tímto všechny zvu do Nymburka. Jinak tento týden 26. je brankářský trénink, je to i na internetu. Rodiče, kdo budou chtít přijít své děti, rádi je uvítáme a těšíme se na ně. Jinak v létě závěrem je velké brankářské soustředění, všechno na www.brankářskáškola.cz. Ano, tak ať to dobře chytá a ať nemáme děravý ruce a nohy. Kluci, jasný? Jasný. Takže Tak. se mějte hezky, my vám děkujeme moc za návštěvu, držíme palce, jak se říká, a vy si pojďte zahrát o 30 000.